That's my opinion. Don't ask me. Lidičky, Kriste pane, mám za sebou 2 sacharidové jídla a takhle to vypadá, po 2 sacharidových jídlech. Včera jsem odcvičil trénink rukou, který jsem netočil, protože jsem myslel, že to bude úplně na hovno, ale bylo to brutální, což se upřímně trošku divím. Já nevím, co mám říct, prostě bylo to super, byl jsem pěkně napumpovaný. Forma se hrozně zlepšila. Po tréninku jsem se teda vykašlal na low carb jídla, která měla původně být, ale zařadil jsem hnedka už sacharidová jídla a dal jsem vlastně největší takový dvě sacharidové jídla, který vlastně do konce týdne budu mít. To znamená, že místo takových klasických 40 gramů přílohy jsem měl dvakrát 120 gramů přílohy, ještě 10 gramů dextrózy. Bylo to boží, cítil jsem se plnej, měl jsem plnej talíř a já měl normálně plnej pupek a bylo těžší to sníst, to bylo úplně superový lidi. Každopádně ráno jsem se potom probudil, měl jsem asi o 400 gramů navíc, což je velmi dobrý. Samozřejmě kontroluju, jak to všechno vypadá. Mám na sobě vykoukaných pár takových míst, kde vidím, že se začínaly jakoby postupně dělat proužky, vykoukat žíly a tak kontroluju, zda tam zůstávají. To znamená, tenhle týden bude těžký v tom, že to nesmím přepísknout s těmi sacharidy, ale zároveň musí jich tam být dostatek, abych se dobře naplnil, dobře se cítil. To, pokud to přepísknu, začnou tyhle proužky mizet, to znamená, začnou sacharidy přetejkat, začnu se zalévat a to nechci. Zároveň chci tam ty sacharidy mít, abych se plnil. Ta sůl tam musí být, abych se plnil a ta voda tam musí být, abych se plnil. V dnešním videjku, kde si dáme takový lehký trapný trénink, trošičku pozinku, protože trénink pomalinku odpadá, tak si popovídáme mimochodem na jedno téma sacharidy, protože jsem si nedávno četl takovou nějakou studii a věřím, že by vás to mohlo zajímat, protože je to zajímavý. Takže na jedné straně si zase ukážeme to, co bylo jakoby v normální low day, a když jsem jakoby ještě byl stále v dietě a jak teďka vypadá tenhle ten high day. Porovnáme si všechny tyhle ty základní jídla. Porovnáme si první jídlo dne, který vám ukážu tady a potom vlastně bude předtréninkové jídlo, zároveň potréninkové jídlo, které mimochodem tady vidíte v pozadí, jak si připravuju, což bude rejže, dextroza, banánek, jedna kyselá okurka, abych měl z toho dobrý pocit, a mimochodem to vůbec nic neznamená. A potom tady mám připravený kuřecí maso ze včera, který mám naložený. Nic není zatím posolený, posolím to až potom, protože sůl musím perfektně teďka držet, aby potom to mělo výsledky v rámci toho stažení. A čtvrtý jídlo vlastně, který bude předposlední, bude 350 gramů brambor, zase s kuřecím, tentokrát už bez ovoce. Uděláme si pouze kašičku. Ah, lidi, to je tak krásný pocit. Tak krásný pocit, ty vogo. Ten rozdíl. Já mám normálně plný břicho. Boží. Snad to jenom nepřepísknu. Kalorie by měly být v pohodě. Mimochodem odhadem to je přibližně 2850 kalorií. Teď si úplně nejsem jistý, možná 2800. Budu mít trošičku snížený trénink. Trénink už nebude samozřejmě takhle naplno. Každopádně kardio nechávám, protahování nechávám, masáže nechávám, to znamená, že můj hrubý odhad je takovej, že přibližně 2900 kalorií jsem okolo nuly, to znamená, nastavil jsem si to tak, abych byl stále v lehounkém deficitu, nebo přibližně aspoň na něm, abych nebyl v nějakém surplusu, samozřejmě potom by sacharidy určitě mohly přetýct, řekněme, když to řeknu takhle blbě, a mohlo by se to začít zalejvat, což určitě nechci, takže myslím si, že takhle to bude stačit, ale budu to kontrolovat v průběhu dne, po každém jídlu může se stát, že si přidám trošku sacharidů navíc, anebo se může stát, že kus třeba ty rejže nebo těch brambor prostě hodím do koše, protože se budu cítit plnej, budu se cítit, že forma se zalejvá a zhoršuje. Potom zase uvidíme zítra ráno, jak to vypadá, zkontroluju pěkně, jak to bude vypadat na první pohled, na pocit a uvidíme. Bude každý den po každém jídle hodně o improvizaci a myslím si, že to zvládnu. Ale jdeme cvičit. Dnešní trénink byl teda jenom spíše taková pumpovačka. Propumpoval jsem lehce, řekněme 40 až 50 opakování na každou partii na prsa. A potom jsem vlastně si dal boky ramen, zadky ramen, předky ramen, dal jsem si i křídla a to bylo vlastně pro dnešek všechno, protože jenom opravdu takový lehčí trénink, aby se hejbala krev, aby to všechno pumpovalo, aby tělo si neřeklo, jakože nemám žádný výdej sacharidů, tak je pořádně uložím, ale pořád tam chci společně s kardiem, protahováním, masážema,
posingem, který jsem si dal 15 minut poprvé, ještě si ho dám později večer dneska, tak chci, aby to všechno fungovalo, abych zase se jenom neflákal, neválel, ale zároveň už tam není žádnej těžký, náročný, intenzivní trénink do selhání, protože spíše chci uzdravit ty svaly, zregenerovat, napustit je, aby vypadaly zdravý a uvolněný, jakože připravený na výkon a ne úplně rozsekaný a zdecimovaný na prach hnusně, jakoby ve špatným slova smyslu. Samozřejmě chci, aby vypadaly hnusně po stránce formy a nafouknutí, ale chci být spíš na pódiu uzdravený, nežli rozsekaný, takže proto jen takový, teďka už budou lehčí pumpovačky na prokrvení, aby tam ty svaly prostě chtěly pumpovat tu krev, živiny a sacharidy a tělo si ty sacharidy zasloužilo. Takže dám si tady další jídlo, mám tady tu bramborovou kaši, což bylo 350 gramů, mám tady k tomu 130 gramů toho masíčka v bramborové kaši. Je samozřejmě trošku soli, mimochodem solení budu dodržovat perfektně stejný, kromě dne závodu, kde vlastně to trošičku stáhnu a půlku dne před závody malinko stáhnu sůl na polovinu. Budu to dělat pouze minimálně tu změnu, stejně tak i s vodou, ale to se dozvíte případně v dalších videích. Takže já si to užít. Welcome to Fab, man. Let's go. No surrender. Yeah. You know that this right here forever. Go. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J-O-N to the easy E-N. Know that we undefeated. Y'all are beneath them speeches trying to air a grievance. But his lines are overhead. Better check the air for clearance. Call the tower. This is our credit. He the air. Teda banda, to je uleva, nebejt rozsekanej na srajdu. Hele, zpátky k těm sacharidům, jak jsem sliboval. Mám tady připravený poznámky, které vám přečtu. Vítám vás totiž u dnešního čajového dýchánku s Alešem a jeho dokonalým smyslem pro čtení. Viděl jsem teda jednu takovou zajímavou studii, která určitě nebyla dokonalá, určitě není prostě přesně taková, jak by to pro všechny lidi mělo fungovat, ale připadlo mi celkem k tomuhle videu vhodný zmínit si některé tyhle věci pro zajímavost, a protože jich bylo hodně a já nemám mozek v pořádku ještě z deficitu sacharidového, tak vám to budu číst. Pokusím se co nejrychleji, nejpříjemněji ukázat vám tady některé věci k tomu a snad se dozvíme nějaký zajímavosti. Práci, ze které jsem si tyhle věci vytáhl, odkaz dávám dolů do popisového pole. Co jsou vlastně sacharidy? Sacharidy, jenom aby jsme měli pro představu, pokud jste úplně noví, tak sacharidy jsou většinou přílohy. Rýže, brambory, těstoviny, potom samozřejmě ovoce, potom rychlé cukry, většinou ve sladkostech a podobné věci. Určitě jsem vynechal spoustu věcí, ale jenom pro zajímavost, karbohydráty, sacharidy jsou takovéhle věci. Při intenzivním tréninku, pohybu, se glykogen rozkládá na molekuly glukózy, které produkují ATP, které je potřeba pro svalovou kontrakci. To znamená, za normálních podmínek v dobře fungujícím těle potřebujeme sacharidy, aby naše svaly mohly dobře a efektivně, dobře výkonně pracovat. Záleží na druhu pohybu, jeho intenzitě a délce. Něco jiného je potom výkon na jedno opakování, na 15 opakování, anebo intenzivní dlouhodobý pohyb, jako je například 200-metrový sprint. U všech těch druhů pohybu se molekuly nebo prostě sacharidy spotřebují a využívají v jiném množství a v jiné kadenci. Znáte to. Glykogen se ukládá ve 2% krevních buněk. V kosterních svalových buňkách je přibližně v 1 až ve 2%, v 5 až 6% jater. A každý gram glykogenu například drží 3 gramy vody. Mimochodem, nevím, kde jsem si to, proč jsem si to tady takhle jakoby nenapsal, úplně hnedka na začátek, ale teoreticky, moc to tady nemám, omlouvám se, ale teoreticky u průměrného člověka, doufám, že to řeknu správně, je přibližně 100 gramů glykogenu uloženo v našich játrech a až třeba řekněme 300 až 800 gramů je uloženo v našich svalech, potom nějaký drobnosti v ty krvi a tak dál a tak dál. To znamená, že my vlastně můžeme naplnit s naše svaly, průměrně řekněme já, 75-kilový sportovec, který má nějaký kila svalové hmoty, tak může uložit do nich přibližně 500 gramů sacharidů, které váží 3 gramy vody. Takže řekněme, že teoreticky tady mám
skoro vlastně 2 kila prostoru na nějakou váhu v napuštění či vypuštění svalu. Chápete? 1 gram glykogenu, 3 gramy vody, to znamená 4 gramy na jakoby jakou jednu jednotku. A můžeme vlastně do sebe teda dostat až třeba plus minus 500 těchto jednotek. Takže v rámci tohohle glykogenového vyčerpání v rámci diet, samozřejmě glykogenové zásoby jsou nízko, proto často od mě můžete slychat, že jsem jakoby prázdnej, to znamená moje svaly jsou vypuštěný, jsou měkký, kůže je taková, řekněme takováhle, vyplandaná. A potom vlastně, když chcete dělat tu superkompenzaci, o který se dneska bavíme, tak vy chcete všechny tyhle zásoby ve svalech naplnit, aby se potom ta kůže takhle roztáhla na plase, zmenšila vlastně svůj průměr, třeba o nějaký ten milimetr, byla průhlednější, svaly byly pevnější, svaly byly nafouklejší. Což vlastně, jak jsem říkal, v dokonalém stavu, kdybych byl na nule, což jsem nebyl, a v maximálním stavu může být i rozdíl třeba klidně až 2 kilogramy, jo? 2 kilogramy, a což prostě na moje kila udělá hrozně moc, kdyby se to nějak dokonale povedlo. Pro tělo je kriticky důležité, aby se glykogen doplňoval co nejefektivněji, nehledě teďka nebavme se o tom, že jsme v nějaké superkompenzaci. Teď už jdeme na to, že bychom chtěli mít nějaký výkon, kde to začíná být zajímavý. ATP se produkuje za pomoci oxidace tukových buněk z krve a intramuskulárních triglyceridů ve svalech. V klidu každá buňka obsahuje anebo normálně vyčerpá až 1 bilion ATP molekul a ty všechny jsou použity a doplněny během 2 minut. Intenzivní trénink toto číslo může zvětšit až na 1100. Takže bilion na 1100 je molekulová výměna buněk ATP v našich svalech při intenzivním výkonu. Krásný číslo, úplně si to normálně dokážu představit. Při aktivitě, která je intenzivní a potřebuje větší spotřebu kyslíku, až řekněme nad 60% maxima, dominantní doplňování energie je z těchto sacharidů, glykogenů, čili ATP. To znamená, když cvičíme silově intenzivně 10, 5, 1, 15 opakování, sprintujeme, přednostně doplňujeme ATP, glykogen. Jakmile je to v nižší spotřebě kyslíku, to znamená chůze, aktivita, odpočinek mimo den a podobné věci, nebo nějaké středně intenzivní, pomalu intenzivní kardio, přechází tohle z toho doplňování více spíše z tukových zásob. Aby měl mozek a krev neustále glykogen, játra neustále hlídají hladinu 4 gramy glykogenu v krvi. Tím stabilizuje neustále hladinu glukózy v krvi na 4 až 5,5 mmol lomeno L. Když klesne hladina zásob glykogenu, může tělo začít rozkládat aminokyseliny a glycerol. Proces ale není efektivní, proto pro maximální výkon je potřeba doplňovat sacharidy a hlídat hladinu cukru v krvi, abychom prostě měli všeho dostatek a náš výkon mohl být optimální, řekněme například pro výkon v posilce, pro budování svalové hmoty, jakmile skončí závody. Přeskočíme spoustu nějakých studií, které tam byly na různých sportovcích, různé šílenosti, protože přeci jen studie jsou studie a i když to může znít zajímavé, většinou to není aplikovatelný úplně na každého z nás, tak si můžeme říct některé důležité obrázky, které jsem si tady stáhnul a přišly mě celkem zajímavé pro nějakou představu. No vidíte, první obrázek, to je ten, který jsem říkal. Naše játra mohou uchovávat přibližně 0 až 160 gramů glykogenu, řekněme průměrně 80, a naše svaly 300 až 700 gramů, což je tedy přibližně 500 gramů glykogenu. Takže já jsem nadupaný superhuman, vidíte ty bicáky, já tam mám určitě těch 700 gramů glykogenu. Každopádně můžeme říct, že třeba i 100-120 kilový skulturisti můžou mít třeba klidně i 1000, jo? Potom tady máme druhý obrázek, který vypadá hrozně šíleně a vlastně indikuje takovej nějaký průběh. Tomuhle celému nějakému procesu vstřebávání jídla na glykogen a podobně se jmenuje glykogeneze, která probíhá většinou v klidu. Potom, když začneme jakoby cvičit, tak tam je glycogen degeneration, kde vlastně ve svalových buňkách dochází k tomu vyčerpávání glykogenu a glykogenesis v nějakým kerbovým cyklu to potom rozloží na ATP a potom se to rozkládá dál. To znamená, že prostě my, když jsme v klidovém nebo nějakým náročným stavu, neustále se doplňuje
hladina cukru v krvi, doplňuje se glykogen do svalů, přeměřuje se to nějakou molekulovou výměnou na naši energii, tu potom vlastně vyčerpáváme při nějakém pohybu, záleží jak intenzivním, záleží jak rapidně, záleží jak moc jsme trénovaní. No a aby tohle všechno dobře fungovalo, logicky potřebujeme sacharidy. To znamená, velký takový shrnutí zázračný, sacharidy jsou potřeba pro dobrý výkon je potřeba pro pořádný budování svalové hmoty, například i pro sportovce, který jsou například úplně normálně fotbalisti, hokejisti, lyžaři, kolaři, tenisti, takže všichni. Některé ty studie, které tam byly, byla tam spousta doporučení v těch různých studiích, že příjem sacharidů pro tyhle vysoko a dlouze intenzivně sportující sportovce by měla být 6 až 12 gramů na kilogramy pro optimální doplňování během dalších 24 až 48 hodin, abyste doplnili kompletně glykogenové zásoby a mohli opět dodat nebo podat, lépe řečeno, efektivní, silový a náročný intenzivní výkon. To znamená, to je mimochodem docela těžký v dietě, že jo? Když chcete hubnout, tak se pak člověk diví, že ty vaše výkony ve fitku nejsou tak dominantní, jak by měly být, tak velký a intenzivní, jak by měly být, a že moc svalové hmoty bohužel člověk za těchto okolností tedy nevybuduje, když nemá 12 gramů sacharidů na kila, jo? Mimochodem 10 gramů sacharidů na mých 75 kg je 750 gramů sacharidů. Já jsem byl většinou na 215, některé dny na 130 a řekněme, že do nabírací fáze, která přijde po závodech, bych se v některé high carb dny chtěl k těmto číslům dopracovat. Každopádně budu začínat třeba na 400, 500, což mám v tyhle s tým mimochodem sacharidové dny, protože prostě mám strach přidat víc, nevím, co by se stalo, já to nesmím přelejt úplně, jo? Když vám jde třeba o nějaký maximální výkon, nevadí vám, že vám to trošku se rozleje do tuku, ale já teďka musím být opatrný. To znamená, že aktuálně jsem na 400 gramech, takže uvidíme. Každopádně, jakmile začne opět stoupat intenzita ve fitku, začnu primárně budovat svalovou hmotu, ale ne, abych byl kus prasete špekatýho, tak uvidíme, jak mi to půjde, ale budu se snažit velmi kvalitně, dobře a co nejcitlivěji manipulovat se sacharidy a mít jejich maximální obrovské množství, abych mohl podávat co nejintenzivnější výkon, a to celé vedlo potom k silovému a svalovému zlepšení. Lidi, nebojte se sacharidu. Důležitá poznámka, abych to připomněl a nezapomněl na ní, všechny tyhle ty věci jsou samozřejmě založeny na tom, že každý z nás je malinko jiný, každý bude nějaké reagovat, každý má jinou citlivost na inzulin. Takže tady je například velmi jasně dáno, proč někteří lidé lépe fungují na tucích, někteří lidé fungují dobře na kombinaci tuků a kombinaci sacharidů a někteří lidé dobře fungují prostě na sacharidech. Záleží na intenzitě a na vaší trénovanosti. Proč začínající sportovci, mírně obézní lidé a například holky lépe fungují na tucích a potřebují málo sacharidů, aby například hubly? A například trojbojeři mimochodem, jo, který jedou jedno opakování za celý trénink. No protože jejich intenzita cvičení není vůbec velká. Neumějí se do toho opřít, neumějí sáhnout si na dno, neumí tam poslat těch 300 opakování na plný pecky téměř do selhání s explozí srdce. Nepotřebují tolik sacharidů, proto tu přijatou energii musíme kontrolovat a doplňovat z tuku. Potom to celkově líp funguje, sacharidy se vyčerpají málo, sacharidy se přijmou málo, je ta hladina potřebně využitá přesně tak, jak by měla. Zbytek energie se doplní tuku. Potom tady jsou středně trénující lidi, kterých je, řekněme, většina, protože už mají za sebou nějaký ten rok, myslej si, že se do toho umějí opřít, proto už můžou mít malinko větší příjem sacharidů, už jsou to větší kulturisti, spousta sportovců. Ty můžou mít prostě malinko menší příjem tuku, malinko efektivněji a ve větším množství nastavit příjem sacharidu a bude to dobře fungovat, protože intenzita jejich cvičení je malinko větší. Takže tělo bude potřebovat hladinu glykogenu malinko na jiných obrátkách. A potom tady jsou kulturisti, super profíci, kteří prostě umějí do toho dupat. Neříkám, že jsem nejlepší, například věřím, že sprinteři, sportovci toho spálí třeba víc. Ale když se koukneme na nějaký moje poslední tréninky, který jsem měl, tak jsou brutálně, ale brutálně intenzivní. Brutálně mě pomohli spalovat další glykogen, pomohlo mě to v hubnutí mnohem rychleji a efektivněji, než jsem čekal.
Tenhle ten tréninkový plán a systém budu přenášet do nabírací fáze a věřím, že díky této intenzitě, proto jste poslední roky to ode mě mohli slyšet, jste slyšeli, že mě sacharidy vůbec nevadí a mohu dávat těchto 400, 500 třeba řekněme sacharidů a stále mě to funguje. A věřím, že se dokážu propracovat i na mých třeba 75, 80 kilech, potom třeba i na 700 gramů sacharidů denně. Protože intenzita mého cvičení je na jiném levelu. Takže lidi, tohle to vždycky musíte plánovat podle toho, co cítíte, jak, na jakém levelu a na jakém stylu cvičení jste. Každý nebudeme potřebovat stejné množství a každý ale se musíme propracovat dlouhými roky dřiny snahy a intenzity vůlí sebevědomím k těm výkonům a podle toho se bude odvíjet stavba našeho jídelníčku. Každopádně teoreticky sacharidy zlo nejsou, jenom jich musíte dát přesně tolik, kolik potřebujete. Takže doufám, že se vám tohle video lidi líbilo, doufám, že tam bylo něco zajímavého, doufám, že přišlo něco takového jakoby k zamyšlení pro vaše další nějaký plány, ať jsou jakýkoliv. A já vám děkuju za sledování, omlouvám se, že to video bylo trošičku delší, ale přišlo mi to fajn zmínit, když už prostě v takovéhle fázi jsme. Děkuju za každou podporu, jste úžasný, já si jdu dát ještě jednu rejžičku, jedno kardio si jdu dát a bude mi hezky, cítím se dobře, glykogen se doplňuje, jen to nesmím přepísknout, sakryš. Doufám, že po dnešním videu trochu víc chápete, o co se tady snažím, o co tady jde, jak je ten balance, limit a všechno tohle z toho manipulování důležitý. A mějte se krásně, aleslamka.cz/online-trenér, pokud byste chtěli spolupracovat na jídelníčku, začátečníci, obéznější, hubenější, nabírači, dietaři, sportovci, holky, kdokoliv budete potřebovat, budeme se snažit vychytat všechen tenhle ten režim, jak to jenom půjde a udělat z vás pořádného superhumana. Díky za každou podporu na fitness.dk, fubo.cz, to by bylo všechno. Na VIPčkách spousta cvičení, zvu vás tam, další matroš na vědomosti. Ahoj!